Dobrý večer, no samozřejmě, že se těšíme velice, protože dlouho jsme nehráli takhle kousek od Prahy, takže máme to krátkou cestu sem a krátkou cestu nazpátek a známe tady odtud taky pár lidí, tak se těšíme hodně. Tady v Řevnicích jsme ještě neměli tu možnost. Máme dneska připravený program, a to je pro nás takový svátek vlastně s Honzou Čenským, s Jelcem, s naším kamarádem a přítelem. A čili vlastně ten večer bude takový koncipovaný večer francouzské hudby, propojení s francouzskou poezí. No jak říkal kolega, je to pro nás svátek, protože pan Čenský je velice zaneprázdněný člověk, herec, že jo? Takže s panem Čenským máme štěstí jenom párkrát do roka. Budeme hrát na festivalu v Krumlově, tady zrovna s Honzou Čenským. Budeme mít vystoupení v létě v srpnu, nebo v červenci tuším. A pak snažíme se taky natočit desku s panem profesorem Ivanem Klánským. A to jsou asi takové dvě akce, poměrně dost významné.